Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Hrdou dvoru Warhammer z našeho let's play za lesní elfy. Tady dojde brzo asi k nějakým velkým grupáči. Jak to tak vidím? My, lesní elfové, Paravon, Bestie, Tirsit. Já si furt nepamatuju jména těch frakcí, to je hrozný. A říkal jsem si, že naverbuju jezdce před chvilkou ještě. A všiml jsem si, že já nemám jezdce tyhle ty. Že mám jenom ty střelecký jezdce, což tak jako není špatný, ovšem já musím ještě upgradeovat na 3,5 tisíce, což by bylo docela fajn. Ale přemýšlím teďka, jestli zajedeme sem normálně, zajedeme sem, hle, a přemýšlím si naverbovat, jestli naverbovat ty normální. Tyhle ty střelce si naverbujeme. Ne, peče. Ty jsou nějaký zcuchaný, jak to, že jsou tak zcuchaný, ty bláho. My jsme je vlastně neměli odkrytý, že jo, předtím minulý díl. Teď až se nám odkryla ta jejich, to bychom dali úplně v pohodě. Já teda nemusím vůbec verbovat další jednotky a necháme si ty peníze a ty příjmy pro naši druhou armádu. Technologii taky neděláme druhou, takže v podstatě teďka se jenom ještě posunu tady na okraj paláce a nebudeme nic stavět a vyčkáme, jak se to tady vyvrbí. Já doufám, že tak, jak jsem říkal minule, jasně, odemklo se něco náhodou, takhle náhodou se nic neodemklo, takže nebudeme to teďka řešit. Jasně, tak jsem zvědav, jak se to tady Orion, takový místní policajt. Ježíš, zase ta Akvitánie. To bude zase to kolečko, ne? Teďka jedna platba, my to odmítneme, hele, zhoršuju se vztahy s nima? Nezhoršujou. Dobrý, takže to nějakým způsobem neovlivňuje. To je fajn, Paravon jede, zautočí na ně, porazil je, výborně, a my máme, jaký pořád, počkej, náklady na verbování jednotek minus 50% pro driády, stromáky a stromovce, ty kokos, jako všechny věci v přírodě i obyvatelé lesa se zbavují svých smrtelných schránek a po smrti splynou s lesem. Otázkou však zůstává, jak uctít těla zesnulých. Mohla by být obětována plamenům a spopelněna, jak to dělá každoročně Orion, na pohřební hranici válečníka, nebo je možné zahrabat tělo hluboko do země, aby mohly hladové kořeny hlubokého hvozdu čerpat sílu z tlejících pozůstatků. My je pohřbíme. A víte proč? Protože budeme mít náklady na verbování jednotek minus 50%. Tím pádem nás armáda vyjde trošku levněji. Ho, ho, ho. Tak. Ty kráso, Paravon dobře tady. To drtí. Trošku nám to možná zhorší vztahy. Ono to zhorší vztahy mezi Paravonem a tímhle, takže to nás úplně netrápí. Horší je, aby tihle se tady do sebe nepustili všichni navzájem. To by bylo blbý, to bych se dostal do blbých situace, protože všichni jsou mý spojenci. Tak kromě těhle, ty hodím přes palubu, Tirsit hodíme přes palubu. A já na ně nedosáhnu. Helejte se, uděláme to takhle, ne? Takhle. Takhle. Zkusíme to. Ono to asi nevíde, protože na ně zautočí hnedka někdo, ale to nevadí. No a... já můžu vylepšit, ale... ta armáda, ale... Teďka já jsem tady koukal, minulý díl ještě před natáčením. Jo, my tady máme nějaký hrdiny a máme tady zase stromáka. A máme tady nějaký elfíky. Z netvořenýho elfa. Nerozhodný, to není docela dobrý. Náklady na stavbu plus 4% pro všechny budovy? Ty vole, to ne. Nudný. Rychlost pohybu po mapě kampaní minus 5%. Tak to je pěkná nuda.
Znetvoření. Úroveň velení nepřítele -2 pro se zdejší oblast. Velení nepřítele, to je docela dobrý. Je tak znetvořený, že jsou z toho celý v rozpacích a nedokážu pořádně velit svým jednotkám, no, to je... to dává smysl. Dodan. Příjmy ze všech... budov. My tam máme ty... My tam máme, víte, co tam máme? My tam máme přece ty... za těch 800 ty budovy. Máme tam dvě. To je 1600. To je kolik? To je 85%, to je 80 zlatáků z toho. To není moc. Ale pak to, jako ta, tu stovku by to mohlo dát ještě navíc. Takže by vlastně ten, ty náklady na něho... A to je kouzelník zase asi, že jo? Skromný, velikost aury. Velkodušný, dáme velkodušního. Ať je ekonomika. Každý den vyrobujeme všechny základy. Super. A driády a stromovci jsou levnější, takže naverbujeme dvě driády, jednoho strojovce, stromovce. Tak, výborně, to by bylo. My můžeme, on má nějaký schopnosti, má dva body schopnosti. My si můžeme vybrat jedno. Jasně, takže my si můžeme vybrat, jestli on bude na blízkost. A nebo jestli to bude střelec. A jestli bude podporovat střelecké jednotky, a nebo jestli bude podporovat jednotky na blízko. Ten hlavní hrdina si myslím, že by měl být na blízko, protože přece jenom dělá větší paseku než ty. Asi jo, jako si myslím. Dáme volání hvozdů, abychom podpořili prvé armádu. A dáme sílu zbraní. Obrana v boji zblízka, útok zblízka. Dáme tohle z toho. Armáda šlechtice. Tak. Můžeme mu dát nějaký věci. Máme něco v zásobě. Hele, máme tohle. Magická ochrana plus 10%. Nějakou ruční zbraň, to je zabraný. Kouzelný předmět taky nemáme žádný, takže to je taky zabraný. Dobrý, to je všechno. OK. Jak jsme na tom se vztahama? 33, 37, 14, 15, 38, 43, tyhle z nás ještě stanou s kámoši s Tirsitem. To bylo fakt zásadní tady zničit tuhle frakci. Ten Fir Diruk, nebo jak se jmenovali. 80, 81, tady zase trošku nahoru. 11. OK, to je všechno. To není přepadení, co? Koukám. Jo, Orion útočí na bestie, nebo je to není to přepadení. Jasně, Orion útočí na bestie a my jsme se tam nachomejtli. Přemýšlím, jestli to vůbec bojovat, to nemá cenu. Je zbytečný. Zdržovali bychom se, nesmíme se zdržovat. 438, 780 je docela slušný. Proti komu? Oh, Anmir! Tvůj spojenec byl napaden, lesní elfové. Anmir. No, tak vstoupíme do války na straně spojence. Kvitánie zase zkouší. Já nevím, jak dlouho to vydrží, ty bláho, ale evidentně to neovlivňuje na nějak naše vztahy. Takže já si myslím, že můžu nadále odmítat, protože přijmutí zhorší vztahy s elfama. Takže zatím to budeme odmítat. Paravan nám hezky pomohl, to je super. Zničení frakce, zase. Jsme zničili stínodalovou smečku, to je super. Já bych docela rád ale tady získal od Tirsitu přístup na jejich území. Aby se mi nezhoršili
aby se mi nezhoršili. Ne, já mám vojenský přístup, tak to je dobrý. A můžeme si dát obranné spojenectví? Jasně. A vojenské spojenectví, že bychom si dali, to ještě ne. Oni jsou dost takový opatrný, tyhle ty, takže to nebudeme hrotit asi teďka úplně. Lesní elfové, jak vy jste na tom, hele? 93 za chvilku vytvoříme konfederaci. Které si to jde? Asi to jde. Uvidíme. Nevím, jestli to... Já myslím, že to jde, proč by to nešlo, že jo? No a máme tady... to musím dobít já, protože já to mám hnedka vedle naší hodovní síně. A to by se mi docela hodilo další sídlo tady. A ještě to pak sousedí tady, kde je Talrond, a to nám vznikne další provincie. No to je krásný. Hou, stínu dalova smečka zase tady. A ta je pěkně masitá teda, ta smečka. My se tedy přesuneme... Ježiš, tady je brod. To je tak debilně udělaný. To fakt člověk musí dávat bacha, aby někam... Tak, my se přesuneme. S Orionem zautočíme. Ne, nemůžeš zatím nabídnout asistenci. My jsme zatím v klidu, hele. Když naberujeme další 2 a 1, tak to je kolik? To je nějakých 260 a teda 400. Taky 460, řekněme. Zhruba. Za kolo, takže se dostaneme na nějakých 800 za kolo cca. Plus minus pár drobných. Dobře. Budeme potřebovat pak nějaký střelce ještě. Frelok, jak je na tom Frelok? Ta posádka tady je dost dobrá teda. Kolik je tam teda? 14. 14 regimentů. To se mi líbí, prosím pěkně, to se mi líbí. Myslím si, že teďka Frelok je v bezpečí. Asi tam nemusíme úplně investovat teďka další peníze. Možná tady můžeme investovat jenom do hlučišníků, což se mi teďka nechce. Tohle zatím nemůžeme. Tady můžeme novou budovu nebo upgradeovat na koňský hájek, což by nebylo vůbec špatný. A tady čekáme na postavení toho a pak tady si myslím něco postavíme. Tady... Tohle by nebylo špatný. Sklad vinných sudů, protože jak jsme na tom s tím obchodem? I teďka obchodujeme s dvěma frakcemi, což je dost málo, no. 206 a 210, to je 416, to jde, hele, 416 obchodů, to není špatný. Jak se dostat k dalším obchodu? Když teďka dobijeme Anmir, tak nebudeme sousedit v podstatě s nikým novým. Evidentně s Paravanem sousedit, teda obchodovat nemůžeme z nějakého důvodu, i když sousedíme. Možná jako vzhledem k tomu, že jsme jiný frakce, tak to tak nějak je. My nemůžeme obchodovat ani s Findolskou, ani s tím Kavara. Proč s tím ale nemůžeme obchodovat? Z jejich hlavního města. Nebo mají hlavní město až tady. To bude ono, to hlavní město. Hlavní město, OK. A hlavní město. Je tak, ta provincie s hlavním městem musí sídlit s naší provincií nějakou, zřejmě. OK. Možná tohle pak. Uvidíme. Verbovat tady rozhodně nic nebudeme, přemýšlíme si postavit něco tady, ne, nebudeme nic stavět, jdeme dál, jasně. Tak Orion mě... Fuck. A jak jsme měli velký klid, tak jsme se dostali do pěkný řitě.
A víte proč? Protože tady jsou bestie s obrovskou armádou, která se na nás chystá. Tady jde Anmir a jde na horovní síně. A my jsme teďka vedle Tirsitu, který vyhlásil válku Paravonu. Který je navíc pod náporem zelenokožců. Je dost blbý, že já, že člověk nemůže odmítnout jenom to pozvání do války, ale že zároveň musí zrušit ještě to pitomý spojenectví. Níže je uveden vztah spojence k cizím. Ty jsou na tom docela dobře s těmi vztahama. Ty bláho, já nemůžu utočit na Tirsit. To je náš velký, jako... To je blbost. Strašně dobrý vztahy s nima máme teďka. Z toho se za chvilku stane konfederace. Máme obchod s nima. To je blbost. Sorry. A navíc jsme už ve dvou válkách teďka. A já se musím přesunout sem. A ukázat... I think no, si myslím, že ne jo. Já si myslím, že jo, hele. Jak se nám zhoršily vztahy s Paravonem? Tý krávo. Dost brutálně teda. Dost brutálně. A já si... Mohl by mi teďka docela práci teda Paravon s těma... všema ostatníma. Co je tohle zač? Turgovan. Že bychom zadali... Trošku počkej. Hoši naši tady... skvělí. Spojenečtí. Turgovan. Takhle, kdybychom se tady jako spojili takhle, co ty míš, co si o tom myslíš, kamaráde? OK, obranné spojenství bereš, ale vojenské už nechceš, dobře, nebudem tlačit na pilu, nebudem zbytečně tlačit na pilu, já se toho vůbec, dobře, válečná koordinace. Já bych mu dal zoutok na tohle, ale to je... Že bych ho poslal na bestie. On je nezničí, ale oslabí je. Teda pokud tak sebevražednej. To je otázka. Toť otázka, jak moc sebevražednej ten člověk je. Ale blíž, když je tady, tak by mohl spíš zautočit sem. Takže takhle. Máme ještě nějakýho spojence? Tirsit. Jak velkou má armádu Tirsit oproti tomu... Počkáme ještě jedno kolo, pak když tak povoláme Tirsit a Turgovan. A uvidíme, jak se to vyvrbí. Tady jsem se chtěl podívat na tohle. 4000, to je moc. Tak, tady jsem chtěl jednak... Hele, za kolo budeme mít přebytek, tak to je v pohodě. Kolik máme přebytek? Otázka, jestli tohle blokovat a zkusit tohle. Co ono nám to vůbec přidává? Tato pozice... To je hezký, ale nepíše, co to dělá, jako. Jak už jasná kouza zprávy, silný kuzárek, který dokáže utřít ve třelce zvenčí. OK. Ale co to dělá? To tady nepíšou. Prastarý film má větší dosah a ory zvyšuje ekonomiku ve své oblasti, OK. Fuck. Tohle odebíká to obchodování s Bretonií.
s kterou jsme právě s Parovanem, respektive se kterým jsme právě zrušili spojenství, tak to je dobrý. Prastarý z zkušenosti jednotka zvyšuje rychlost výzkumu technologie. Mm-hmm. Prastarý zvyšuje počet větevnic a kouzel spisů, které můžeš naverbovat. Jo, aha, tady to. Mm-hmm. Už to vidím, že to tam píšou, dobře. Zvyšuje ekonomiku ve své oblasti, no ale nepíšu tam čísla, hele, to je zatím taková říše pohádek. Kurnův chrám, myslím, že byl dobrý, že jo. Kurnův chrám, rychlost pohybu po mapě kampaně, jasně, a úroveň hrdiny při naverbování, jasně, a tohle to je chrám, jasně, pak se nám odemkne ještě tohle, šance, že vypadne kouzelný předmět, jakže vypadne, jako... No... Tady by bylo strašně ještě dobrý udělat něco, aby se to tady ubránilo, ale my zatím asi uděláme ten Kurnův chrám. Rychlost pohybu po mapě. To je dobrý. Tak. Tak, Threlok je v pohodě. Tohle tady můžu jenom upgradeovat střelce, což dělat nebudu, protože jsme před útokem a nemusí to být. A to je dobrý, bestie jsou tady, ty budou asi chodit. Ty přijdou tudyma, to vidíme, nebo možná půjdou tady Paravon, tak by je možná mohl trošku pocuchat, i když, jestli ty bestie chtějí jít. A vypadá, že jdou sem, no. No, uvidíme, kam se rozhodnou jít. Jdem na to. Orion zdrhá. To nevypadá moc dobře, bestie jdou sem. A tenhle zdrhá. To se všichni asi potoné. Já nemůžu tady zrušit spojený svýhle s těma elfama, to fakt nemůžu teďka v tuhle chvíli. To už jsme se dostali tak daleko, že jako opravdu ne. Co chce Torgovan, pro boha, co chce Torgovan? Přidat se do války proti... Po podpisu si zapíš do války proti uvedeným frakcím. Karavok, což je tady tohle. Kavarok, no. To si děláte prdel. Nemůžete, jako, mě to fakt baví to válčení, jo? Ano, mě to baví, ale jako postupně, jo? Nemůžete se na mě sesypat, tyvo, jak... Žasnu nad tvou hloupostí. Já žasnu nad tvou hloupostí. Evidentně mý spojenci... Kam šel? On zdrhl. Ty vole, proč zdrhl? Teď měl šanci vyhrát v té... Hele, pojď sem, Tirsith. Tirsith. Počkej, my máme jenom obranný spojenectví. Ne, on šel... Tak to je chyba hry, tohle z toho. Jo, já jsem řekl, ať zautočí na tuhle tu armádu, která byla tady. On tam jel teda na to místo, ale ta armáda už šla sem. Prostě, cože? To trošku jako nefunguje, ne? Takhle by to jako nefungovalo. Takže teď jsem krapet v rozpacích, co udělat. Otázka, jestli tahle armáda se tady sama ubrání ve spojení s touhle armádou. Co my tady máme? Dva stromáky, což je fajn. Máme tady... Dvě věčné stráže, máme tady jezdce z paseky dva stromovce a máme tady tři střelce a ještě jednu tady jedny hraničáře, takže to máme dohromady nějakých 12 regimentů a tady máme 6 regimentů, to je 18 jenom a jednoho hrdinu slabýho. To jako... Málo střelců tam máme. Jako teoreticky bychom se mohli ubránit. Prakticky asi jako úplně ne. 4000 to si nechám, protože to budu ještě potřebovat. Tady nemůžu nic jiného stavět, tady můžu upgradeovat maximálně tohle. Threloku jediným můžu upgradeovat posádku, ale... Střábí letci. Ale to teďka asi není úplně nutný. Přemýšlím, jestli spíš nenaverbovat střelce tady pro něj. Dva regimenty střelců.
To by nebylo špatný. Pro tebe, že bychom dali věčnou stráž. Dvakrát. Nebo jednou a jednou střelce. Já bych možná potřeboval víc pěchotí. Když ty střelci jsou, kolik máme? 5 regimentů. Máme jednu věčnou stráž. A jedny tyhle střelce. Tak. Borně. Všichni jsme se všema teďka ve válce. A je to dost blbé teda. To jako jsem úplně nepobral. Tihle tady dělají nájezd na Torgovan. Nám se zhoršily vztahy určitě, že jo? Úplně ne. Úplně ne. Naštěstí, oni to neudělali. My nemáme vojenský spojenství, my jsme měli jenom obranný spojenectví. Až příští kolo můžeme. I když teďka bychom mohli něco z tohohle, protože máme dost jantarů. Přímy, veřejný pořádek. Jaký máme veřejný pořádek vůbec v těch sídlech? 100, 61, 6, 100. Není špatný, hele, není úplně nutný, nebudeme plýtvat. Ty zničej ty rs... Ty nejdou, ty jdou na... Anmir chce co? Mírová smlouva a zaplatí mi 1000. Ta válka není zas tak špatná, hele. Otázka je, co na to budou říkat lesní elfové. Oni jsou ve válce se všema. Já si teďka s těma úplně jako nemůžu dovolit být ve válce zase na druhou stranu. Já chci být spíš v tom stylu, že si počkám, jak se to vyvrbí a pozbírám hezky ty drobky, co z toho válečného stolu odpadnou. A to si vezmu, zvlášť když mi tady stojí 20, jakoby, ta smečka z 20 regimenty. Toho, jako tomu se těžko budu bránit sám. Nebo tomu se těžko budu bránit, když budu ve třech válkách. Že? Nebo ve dvou teďka už jenom. Berem to. Otázka je, co na to elf. A co chtějí tihle? Co chtějí tihle? Oni chtějí nakonec i dohodu o neútočení zase uzavřít a ještě mi za to zaplatí. Ty krávo, dobře. Beru. Torgovan byl zničen. Tal est, magická bouře. Stíl magický, veřejný pořád je -2. Ty vole, tak Torgovan... Torgovan volal o pomoc. Torgovan volal o pomoc. A my jsme ho nevyslyšeli. A byl zničen. Kavarok začíná být čím dál tím nebezpečnější. Královská paseka je v obležení, za chvilku bude. No, nemá tam moc velkou posádku, Orion musí rychle zpátky. Kde má tu druhou armádu? Kde má tu druhou armádu? Měl ještě jednu armádu, přece ne. Orion musí strašně rychle zpátky. A my, že bychom se vydali... Co má za armádu? Smečka Razorgorů, splozenci chaosu, Cigor tam je zase. A já úplně nemůžu asi tady útočit. Otázka je... On teďka taky nemůže útočit, si myslím. Oba útoky na obě sídla by byly pro něj neúspěšný, si troufám říct. Tady určitě, tady si myslím taky. Mimochodem. Věčná stráž? Elfí garda. Tady někdo má pojmenování. Elfí garda. Tak prosím pěkně, tady to máš. Elfí gardu si tedy škrtáme. A je to. Tak.
Takže já si myslím, že úplně jako nikam výjíždět nebudeme, že zůstaneme tam, kde jsme. Já se bojím tady. O ty se postarají stromovci, tohle se trošku bojím. O toho by se postarala jízda, ale kdo se postará o tyhle, to teda nevím. Palác s vodopádem. Budeme něco stavět? Ne, jsme na mizině trošku. Jsme trošku na mizině, to je ten problém, protože jsme zainvestovali strašně do armády, takže nemáme žádný příjmy a navíc nám odešel obchodní spojenec, takže my musíme navázat nový vztahy, ať se nám to líbí nebo ne, s Kavarokem. A proč sakra nemůžeme navázat obchodní? Jasně, protože jejich hlavní, no jasně, protože jejich hlavní město je tady a tohle bylo hlavní město Torgovanu, takže Takže jsme tím, že jsme nebránili Torgovan, jsme přišli o obchodního spojence, tyhle, a o 250 měsíčně, nebo za kolo. Bomba. Jo, to je to sídlo, ne, dobrý, jsem myslel, že budu moc obchodovat tady s nima, ale ne, to je to. Můžeš mi říct, co tam děláš? You have been granted safe passage for now. Jak to, že nemůžu použít válečnou koordinaci při obraném spojenectví? Jo, počkej, on je Tirsit ve válce s Paravonem vlastně, že jo? Že je ve válce s Paravonem vlastně? Proto si nás zvali. Kde je Tirsit? Tady, ve válce s Paravonem a jasně, dobře. Už se v tom... Moc válek najednou, moc válek najednou, moc velký bordel. Jdeme na to, počkáme, co bestie. Bestie jedou na dub. Bestie jedou na dub. Což je samozřejmě... Ne, tíhle jdou na dub. Vstup do války na straně spojence. No musíme, no, nemůžu to rušit. Dobrý. A Kvitánie zase. Kolik mi nabídnou teďka? 400, díky, nechci. Ty, počkej, oni jdou na dub, jo. Ne. Co to je? Atilvit. Speak briefly, then remove your vial. Nemůžou jít na dub. Přidat platby. Nabídnout platbu. Zkusíme. Ne, 510. Ono to vypadalo, že jdou na dub. A příští kloby tam mám takový pocit došly, takže já to nebudu riskovat. Já to teda rozhodně riskovat nebudu. Jsou teda v pochodovém postavení. Nevím, mohli jít jinam, ale... Nevedou s někým válku? S Kavarokem vedou válku, mohli jít na Kavarok. To je pravda. Otázka, jestli elfové můžou ničit věkovětej dub, to je to, co nevím. Jako asi ne. Ale jsou to nepřátelské frakce, že můžou být nepřátelské frakce a mě jako hráče porazí tím, že zničí věkovětej dub. Takže by byla blbost, aby na to nemohli útočit. Těžko říct. Ale lepší si být jist, než být Haj. Helejte se, víte, co my můžeme udělat? My můžeme udělat tohle. A my můžeme udělat tohle. A to bude bitva jako prase. A to bude bitva jako prase. Ale to bude bitva až v příštím díle. Protože teďka už bych to tady nedal časově. Takže... Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a z Let's Play za Lesní elfy. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.